početní operace bez závorek a se závorkami, strana 46, cvičení 3. Přečteme si zadání, vypočítejte. Jdeme na to. Prohlížím si první příklad. Vidím, že zde nejsou závorky. Takže se zaměřím na početní operace. Je tady násobení a odčítání. Čili vím, že násobení má přednost před odčítání. Takže nejdřív vynásobím 6 x 5 rovná se 30, a nyní provedu tu druhou početní operaci minus 4 rovná se. Kdo je rychlejší? 26. Prohlížím si druhý příklad. Pozor, tady jsou dokonce dvě násobení. Takže obě dvě násobení musí mít přednost před odčítáním. Takže 6x5, 30 rovná se, to je jako u toho minulého příkladu, Mínus a nejdříve vypočítám to druhé násobení. 4 krát 3 rovná se 12. A nyní to dopočítám. 30 minus 12, takže 30 minus 10. Aha, a minus 2. Jasný, 18. No, tak tohle, hlavně ten druhý příklad je náročný. A tady je něco podobného. Hm? Už se na to těším. Jdeme na to. Prohlížím. Závorky nejsou. Co má přednost? Dělení před sčítáním. 32 děleno 4 rovná se 8. A plus 9 rovná se 17. Obě dvě dělení budou mít přednost před sčítáním. To provedeme až na konci. Takže zase 32 děleno 4 rovná se 8 plus, a tady také vypočítáme to dělení. 10 děleno 5 rovná se 2, a teď to sečtu. 8 plus 2 rovná se 10. Tak, c. Tak tentokrát už to zkusím jenom s těmi dílčími výsledky, takhle nahoře. Nebudu to takhle rozepisovat. 7x3 minus. 3. Násobení má přednost. 7 x 3 rovná se 21 minus 3 rovná se 18. Výborně. Tak tohle vygumuju. Jedeme dál. 7 x 3 minus 3 x 6. Tohle násobení má přednost. 21 minus 3 x 6 rovná se 18. 21 minus 18. Minus 10. Aha, minus 8 rovná se 3. Tak, výborně, jedeme dál. 63 děleno 7 plus 9 krát 4. Tak pozor, tady násobení i dělení má přednost před sčítáním. Takže 63 děleno 7 rovná se 9. Plus 9 krát 4 rovná se 36. Takže 9 plus 36 rovná se 45. A ještě další příklad. 64 minus 8 krát 1. 6 krát 4, už se mi to plete. Takže 6 krát 4, 24 minus 8 krát 1 rovná se 8. Takže 24 minus 8 rovná se. Aha. 16. Tak, a já si myslím, že jsem vám toho už ukázal hodně a že příklady UE a UF zvládnete sami. Dokážete to? Podíváme se ještě rychle na řešení. Já si myslím, že to zvládnete. Držím vám palce.